Dobrý den. Já když jsem se bavil s Milošem Čermákem, který tady byl před pár týdny, tak uvízlo mi v hlavě, že říkal, že na téhle místnosti je něco divného. Ale zapomněl jsem, co to je. Už vím. Tak snad to nějak zvládneme. Bohužel není dálkový ovládání kreslením, takže já vždycky budu tady takhle hodně pobíhat na tyhle části. Tak levá půlko, prosím, necíčte se odstrčená. Jsem tomu donucen. Tak já se jenom stručně představím. Jmenuji se Adam Jogurek. Zhruba tak 10 let se věnuju psaní na web. Dříve jako hudební publicista. Pak mě zaujalo, že jsem si na to téma udělal blog a zaujalo mě, jak to všechno najednou strašně funguje. Tak jsem zdrhnul k psaní o technologiích a o blogích a podobně. Pak jsem pracoval jako vedoucí internetových projektů v týdeníku Respekt. Pak jsem konzultoval na volné noze. Po dalším roce jsem změnil zase zaměstnání a teďka rok pomáhám neziskovým organizacím se propagovat na internetu a ladit jim všechny jejich Facebooky a podobně. Každý rok teda dělám něco jinak, blíží se nový rok, takže zase budu dělat něco jiného. Udělal jsem anketu mezi kamarádama na Twitteru a na Facebooku, ať za mě rozhodnou, čím se mám živit. Dal jsem jim několik možností živit se novinařinou, živit se školením na téma sociální sítě a podobně, živit se učením a nebo být rock'n'rollovou superstar. Víte, co vyhrál. Nicméně rock'n'rollovou superstar asi přece jenom nebudu. Když jsme u toho Miloše Čermáka, tak on mi ještě zavařil. Já jsem si pročítal živý přenos z jeho přednášky a ten vyzněl v podstatě tak, že k vám přišlo to nejlepší, co k vám mohlo přijít a nikdy už nepřijde nikdo zajímavý, protože kdokoliv přijde, tak bude proti Milošovi nejen výškou naprostá nula. Takže to je pro mě jako přednášející docela výzva neodcházet úplně zvyčován. Tak já doufám, že na mě budete hodní. Já vám zase můžu slíbit, že bych strašně kašlu a už jsem zakašlal asi tak 72krát, tak to není nakažlivý. Nepřivezl jsem vám nějakou novou mutaci prsečí chřipky, ale prostě jenom kašlu. Doktorka neví, co to je, tak mi dala léky na všechno. Takže prosím vás, kdybyste někdo potřeboval nějaký léky, tak já tady mám připravený nějaký drogy. A občas tady budu zobat, tak se jako nelekejte, že tady začínám něco provádět nekladně. Tak, víme se jenom na začátek. Já jsem se rozhodl, že tu prezentaci neudělám nějakou sáho dlouhou, ten Miloš mi vyděsil, že těma asi 130 slidema, kolik jich měl, a řekl jsem si, nejen zelenosti, že jich nesmí být víc než 25, ani nevím, jak to nakonec dopadlo. A že udělám takový jakýsi úvod a pak se mě můžete ptát na cokoliv, co vás zajímá od psaní po web přes další věci, kterým se věnuju, využívání Facebooku a cokoliv, co vás zrovna bude zajímat. V psaní pro web máte dvě možnosti, dvě cesty, kterým asi vydat. První cesta je taková strašně nekreativní a je to takový tvrdý řemeslo, nebo takový hodně automatický, naučíte se pár triků, pár pravidel a ty budete neustále aplikovat. Dobrá věc je, že na to nemusíte mít talent. Špatná věc je, že pokud talent máte, tak budete trpět jako zvíře. Copywriting, jak se občas psaní pro web taky říká, je opravdu sada jakýchsi úkolů, věcí, na které se musíte dát bacha, já vám tady postupně některý představím. A pokud všechno splníte, tak i když nemáte talent, tak zvládnete svoji práci poměrně dobře. Druhá taktika je přesně opačná. A to je, že vsadíte na svoji kreativitu. Úmyslně porušujete všechny pravidla, které vám tady řeknu a přitom, že štěstí to dobře funguje.
jsou to dva opačný, opravdu odlišní přístupy a mají několik problémů. Ten sterilní, ten nutný přístup k dodržování nějakých pravidel je výtečný v tom, že pokud nic, ano, slyším, že se přidává další kašlista, takže... ten sterilní přístup je výhodný v tom, že když dodržíte ty pravidla, tak opravdu jako uspějete, jo? Opravdu odvedete solidní práci, která nějakým způsobem bude dobře fungovat. Riziko, že něco výrazně pokazíte, je nízké. Kreativní přístup je o tom výrazně hůř. Máte větší šanci, že něco zkazíte, čtenář něco nepochopí, odejde, nesplníte svoji misi, co jste si předsevzali. Na druhou stranu má jednu výhodu. Úplně nejlepšího výsledku tím sterilním přístupem nedosáhnete. Když budete neustále opakovat cizí pravidla, tak budete dobrou práci, ale nikdy nebudete nejlepší. Pokud budete držovat ten sterilní přístup, tak je to jakoby, že vsadíte na krásné druhé místo. Prvního nikdy nedosáhnete. No a teďka je ten problém, že když tohle to říkám, tak vždycky všichni jsou přesvědčení, že oni budou ty, kteří budou kreativní a zároveň dosáhnou těch nejlepších výsledků. Vždycky jsou všichni naprosto přesvědčení, že oni to zrovna zvládnou. A realita, to je poslední číslo této prezentaci, je taková, nechci vás urážet a podceňovat, ale v podstatě nikdo to nedokáže. Ten sterilní přístup, já jsem tady strašně zhaněl, ale on je opravdu úžasný v tom, že jako snižuje rizika na maximum. Proto já se ve své prezentaci budu výrazně víc věnovat tomu sterilnímu, tomu nudnému přístupu a kreativitu myslně budu pozadívat, protože byť vy jste obzvláště kreativní a některé z vás letmo znám a vím, jak jste šikovní a kreativní, tak právě toho se tak trochu bojím, to obsadíme. A radši se zaměříme na to, co funguje téměř jistě vždy. Já vám tady budu říkat nějaké věci, jak tedy psaní prover funguje, nějaký pár a na co si dá bacha. Ta první a to nejdůležitější, nebo jedna z nejdůležitějších věcí je vzdát boj, že čtenáři váš krásný článek, se kterým jste si fakt vyhráli, přidali jste spoustu skrytých fotků, takže si ho někdo ve skutečnosti přečte. Takhle to nefunguje. Já vím, že podobný slide vám ukazoval i do Štěrmák, takže to byla asi úplně nová informace. Ale lidi na internetu nečtou. Takhle zněla první věta průzkumu od Jacoba Milzna, což je strašně zajímavý člověk, který se věnuje použitelnosti na internetu. A už v roce 1997 udělal první výzkum, kde zjišťoval, jak lidi na internetu čtou. A právě tu svoji studii začal slovem nečtou, což nesmí úplně podbudivit. Chtěl tím říct, že jenom 16% čtenářů na webu čte slova. Většina dělá to, čemu se říká skimming odborně. Češtinou hovorovou jsem říkal skenování očima. Je to něco, čeho jste si určitě všichni všimli na tom, když přijdete na iDnes nebo na co čtete, takže si vyberete nějaký článek, přečtete si titulek, možná Perex, možná stejně jako já Perex si vždycky přeskakujete, přečtete si první odstavec, tak vás to přestane bavit, jdete po textu dolů, zajímá vás nějaký mezitulek, tak to zase čtete, tak vás to přestane bavit a jdete dokonce a tak dál. Takže drtivá většina lidí na webu nečte. To, co vidíte na tomto screenshotu, na této mapě, tak tam je několik pozorovných věcí. Říká se tomu heat mapa, mapa zaujetí, a lze na ní vidět, kam lidé fixují svůj pohled, na co se koukají a na co ne. Čím červenější plocha, tím větší zájem lidského oka. Fialové křížky znázorňují. Ta červená čára, ten předěl, znázorňuje to, co je vidět na úvodní stránce. Stránce, aniž by člověk hýbal myší, nebo jakkoliv se pohyboval na té stránce. Několik pozorných věcí, které tady na to můžete vidět. Za prvý výrazná dominance titulků. Titulek, dobrý titulek rozhodne o tom, jestli si někdo váš text přečte nebo ne. Proto se mu budeme tak ještě docela hodně věnovat. Za tím důstem tohle faktu. Nejenže titulek rozhodne,
Ale dokonce, když se podíváte, když přeskočíte ten první titulek, tak často čtenář čte jenom první dvě, tři slova z titulku. A to opravdu takhle funguje. Čtenáři opravdu často si přečtou jenom první dvě, tři slova z titulku. Takže to nejzajímavější musíte dávat nejenže do titulku, ale do jeho začátku. Další zajímavost, která je tam vidět, je, že na druhou stranu těch titulků, který si člověk přečte, je víc. Máte několik šancí čtenáře zaujmout. Není to tak, že by si přečetl první titulek, zjistil, že to není zajímavý a navěky odešel. Podle různých průzkumů čtenář si přečte alespoň pět titulků. A podle toho samého průzkumu to často umí být až 20 titulků některých typů čtenářů. Takže máte minimálně těch pět šancí čtenáře zaujmout. Další věc, kterou z toho obrázku můžete poznat, je, jak lidi ignorují reklamu. Opravdu funguje to, čemu se říká banerová slepota. A i fotografie získávají výrazně menší pozornost. Text je opravdu král. Co se týče těch fotografií, tak všimněte si, že pozornost lidského oka vždy ubývá k obličeji. Miloš Čermák, jak jsem se koukal na ty slajdy, tak mi evidentně sebral můj oblíbený forek. A to, že existuje jeden genderový rozdíl, že muži a ženy se koukají vždy na obličeje a muži se vždy koukají pak ještě na genitálie, na oblast genitálií, ať už je na fotografii muž nebo žena. Nikdo mi nikdy nevysvětlil, proč to tak je, ale prostě opravdu tak funguje. Další zajímavá věc, která na tom screenshotu je vidět, je, že i pod předělem je poměrně solidní pozornost pro další titulky. To znamená, neplatí to, co platívávalo dřív, že všechno musí být na titulní, na úvodní stránce, úplně nahoře. Samozřejmě jakoby existuje nějaký zásadní místo pro výhodný rok, kde jsou ty nejdůležitější věci a mají největší pozornost, ale i titulky na další jakoby pod stránce mají nějakou solidní pozornost. Není to tak, že by se na mě někdo nepodíval. Další věci, které z tohle screenshotu už nejsou úplně poznat, jsou, kolik toho lidi na tom webu přečtou. Na to zase existuje spousta různých sumů. Mně se zalíbil jeden asi rok starý jedné univerzity, který ukazoval, že pokud má článek 111 slov, tak si ho přečtou, tak máte velkou šanci, že alespoň 50% z toho textu si lidi přečtou. 111 slov rovná se 50% přečteného textu. Na každých dalších 100 slov čtenáři věnou 4,4 vteřiny času. Za 4,4 vteřiny času samozřejmě nikdo nesmíme přečíst 100 slov, což znamená, že výrazně narůstá podíl nepřečteného textu. 111 slov, polovina přečteného textu, 211 slov, plus 4 vteřiny. Nelze z toho úplně vyvodit, že prostě nemá smysl, že hranice je 111 slov a nikdy nesmíte napsat další slovo navíc. Nemá smysl si stanovovat nějaký pevný, přesný pravidla, že text musí mít takhle dlouhý. To, co hraje roli, je, aby žádný slovo nebylo navíc, aby žádný slovo nebylo zbytečné, prostě výrazně krátit ten text. Zkrátíte svůj text a jak máte pocit, že už je úplně zkrácený na úplnou mrť, tak ho zkrátíte zase ještě jako o kus. Ideálně to dejte kolegovi po pravici a ten vám to prokrátí raz dva, protože má nový oči a prostě nemá k tomu textu vztah. Pokud čtenář na webu narazí na text, který je pro něj ale opravdu zásadní, příklad. Cestuju do Maroka a potřebuji vědět, na co si všechno dát bata, jaký všechny očkování mám pobrat a na co si dát bata na letišti, jak si to si a hledám to na internetu. V momentě, kdy na takovou stránku narazím a poznám, že je to stránka, která mi nabídne odpovědi, tak je naprosto jasný, nebo také podle průzkumu jasný, že všechny pravidla nejen padají a ochota čtenářů dočíst celý text je výrazně vyšší než třeba dokonce v tištěných médiích.
Takže čtenáři na webu jsou motivováni svým vlastním zájmem. Jsou to extrémní z našeho pohledu jakoby egoisti, vaše krásné články jsou jim úplně ukradený, oni prostě řeší nějaký problém a hledají odpověď. A vy musíte přesvědčit, že tu odpověď hnedka nabízíte, jinak prostě odcházejí, nemají důvod, proč by na té stránce dál stál. Takže víme, že lidi nečtou slova, že skenují, ztrácí po textu velmi divoce. Proto jediné, co můžete udělat, je ten text graficky a délkou pojmout tak, aby při tom skenování nacházeli ty důležité věci. Klasicky psát krátké odstavce. Jedna myšlenka, jeden odstavec. Prostě ne zbytečně žádný odstavec, nad 6 řádek je prostě dlouhý odstavec, který na webu už to bude obtížně číst. Zase jakoby to příliš trochu zjednodušuju, ale prostě opravdu je snažší si to takhle jako zjednodušit. Mezi zhruba tak každým třetím titulkem odstavcem by klidně mohl být mezitulek, který shoduje následující pasáže. A zase při tom skenování mezitulek přidáme pozornost a čtenář pohodlně čte dál. Nebo přeskočí pasáž, která ho zajímá. Kdykoliv můžete zahubit větu, tak to udělejte. Jako v tomhle textu je samostatný boxík s nějakými informacemi, které by se tam do textu špatně vkládali. Tak vlastně, kdykoliv můžete něco vytrhnout, tak z kontextu udělat samostatný rámeček nebo výčet, tak to vždycky dělejte. Výčty jsou super věc na internetu. Takhle můžete vlastně škrtnout větu s nějakým jako definicí, co všechno, já nevím, třeba váš produkt obsahuje, o čem všem v časopise píšete a podobně, tak je lepší vlastně udělat odrážky a při tom skenování je to výrazně pohodlnější. Psaní pro web je tak na půl někde mezi psaním a děláním slajdů. Další věc, která na tomhle tom screenshotu není použitá, český spravedlivý server se toho trochu bojí, je nebojte se psát tučným fontem to, co je v textu důležité. Vytáhnout pozornost nějaký konkrétní pasáži, když zazněla nějaká zajímavá myšlenka v textu, důležitá informace a neobjeví se vytáhnutá mezi titulku, tak tam napište tučně. Zase při tom skenování čtenář rychle pochopí to, co, nebo najde to, co je pro něj důležitý. Z toho vyplývá, vždycky to berete z pohledu čtenáře. Jo, píšte tučně to, co je důležitý pro něj, ne pro vás. Další výraznění můžete použít třeba kurzívu, velmi výjimečně jinou barvu fontu, ale spíše naději ne. Zásadní chyba, který se často někdo dopouští, je, že nepíše o tom, co čtenář chce slyšet a právě neodpovídá na tu otázku, s jakou na tebe přišel. Já mám nějaký problém, chci znát odpověď, dejte mi to odpověď. Já vám to ukážu na jednom příkladu. A sejím se, že zvládnete vysypat odpověď raz, dva. Jo, a problém je v tom, že když takhle sednete a píšete článek, tak si na to často nespomenete. Společnost Člověk v tísni spolu s jednou firmou nebo organizací vytvořila deskovou hru, výukovou, na který demonstruje Pára se mne cesta z geta a je to prostě že jako výuková hra, jakoby, učící toleranci. A teďka se vidíte do role, že jste učitel a zvažujete koupy takovýhle hry. Přijdete na stránku, dozvěděli jste se o tom, že nějaká taková hra existuje, přijdete na stránku, kde se ta hra nabízí. Co by vás zajímalo? Klidně vykřikněte, co byste se chtěli o toho textu dozvědět. Říkejte. Cenu jsem slyšel, to je první věc. Další věc. Kde se to dá koupit? Druhá věc. A třetí věc. Ta není možná až tak jednoznačná. Prosím? A dobrý nápad, ano. Ještě něco? Aha, super. Další věc. Kdyby se jsme čtyři věci, další věc je, to by vás možná jako nenapadlo, když u toho článku nesedíte, to se byste logicky, jak ta hra vypadá, že? Nějaké fotky.
ani jedna informace z těch, které tady padly, ani jedna informace v tom textu nebyla. Jestli přesně jsme tady definovali, co by vás zajímalo, a nic to nebylo. Účinnost takového textu je samozřejmě mizivá. Čtenář nikdy, pokud není motivován obzvlášť silnou, nebo pokud nemá obzvlášť silnou motivaci pro to, aby tu hru sehnal, tak nikdy neudá to, že by se na něco ptal, prostě odejde, zapomene na to. A jako vy, čtenáře, nesmíte takhle ztrácet, takže bacha na to, na co myslí opravdu čtenář. A další věc, strašně častá chyba. V marketingu existuje něco, čemu se říká call to action, výzva k akci. Je to strašně jednoduchá disciplína. Prostě čtenáře musíte nějakým způsobem popostrčit, že jo. Takže jako není dobrý říkat, bylo by hezké, kdybyste zvážili, jestli byste čirou náhodou nechtěli přitroše štěstí a kdybyste zrovna neměli co dělat, zajít na náš vánoční trh a třeba, nedej bože, i korunkou přispět na naší akci. Prostě přímo jim to řekněte naplno, prostě rozkažte jim to. Čtenář je kompetentní, ví, co chce, ale občas potřebuje tím rozkazem trochu popohnout. Takže jakoby titulek na webu se objevily fotky z podzemního výcviku. Je prostě brutální, že jste zničený, se objevily nějaké fotky, to nikoho nenaláká. Jistě vymyslíte, jak by to mělo být správně, co byste tam napsali vy. Super, prohlédněte si fotky. Podívejte se na fotky. Cokoliv, prostě rozkaz, nějaký sloveso, aktivní tvár, dání pasivní, objevily se fotografie. Na internetu existuje jakási kategorie nebo tři úrovně, jak angažovat čtenáře. Nejhorší je ten pasivní tvár, objevily se fotky. O trochu lepší tvár je, nahráli jsme fotky, my jsme něco udělali. Takže tento čtenáře jakoby nezajímá vy, zajímá ho jenom on sám, co je tam pro ně. Takže prohlédněte se na fotky, podívejte se na fotky. To je vždycky to nejlepší. Zní to strašně jednoduše, ale spousta lidí na to přicením zapomíná. Tohle to snad ani nevyjadruje komentář. Na internetu se obtížně buduje důvěra. Obtížně donutíte člověka, aby věřil tomu, co píšete, aby si získali jeho sympatie. Ale extrémně snadno se ztrácí. A je to přízemní, prostě, ale jakoby nejlíp fungujou, nebo jako největší zabiják důvěry fungujou hrubky. Takže když kamarád na Twitteru, nebo když kamarád hledal nějakou banku a našel nějakou si Saxo Bank a nalezl na informaci, že tam funkce chat s dealerem, tak prostě to byla jako úplně konečná. Přes tuhle tu věc prostě dál už našel a jako prostě odmítl prostě s takovou bankou přijít do styku a ještě navíc jít znebožitnul na Twitteru. Je to jakoby svým způsobem vrtok, že? Je to svým způsobem zbytečný, jako takhle lpět na gramatice, ale prostě s tím vy nic neuděláte, ty lidi takhle fungují a hrubka je konečná. Teďka proč jsem nadával na tu kreativitu? Na internetu velmi špatně fungují metafory, slovní hříčky a podobně. Vždycky prostě nějakou část plynářů ztratíte a vždycky je to škoda. Takže tady v tomto případě titulek PR článek dát, našlet Googlovi a vynat ego do astrálu je sice jakoby jazykově možná zajímavý a kreativní, ale jakoby jeho čtenost bude výrazně nižší, než kdyby to bylo nějaký nudný, jak správně napsat PR článek. Nebo je o tom, že to PR článek pomůčka u člověka může vyvolat pocit, že toto je PR článek, který se jmenuje dát, našlet Googlovi. Čtenář autor toho textu si možná tímhle tím titulkem vyhnal jako do astrálu, jak je kreativní, ale čtenáře ztratil. A je to mimochodem zajímavá věc, protože to je blog o copywritingu. Jo. Tak jako by kdo jiný by měl sakra vidět, jak se právě píše na webu než lidi, který se tím živí. Problém je to, že nejhorší weby o copywritingu mají právě paradoxně, nebo nejhorší copywriting mají paradoxně copywriterské firmy, protože musí ukázat, jak jsou strašně kreativní, jak strašně mi zachází se slovem. Že? Takže bacha na kreativitu, zbytečně ztrácíte čtenáře. Další nebezpečná věc jsou kliše.
Existuje, já jsem se to včera koukal, existuje skoro 400 tisíc webových stránek v češtině, kde se objevuje sousloví Jsme dynamická. Znáte takový ty články, že jsme dynamická, mladá firma, inovativní a blablabla. A ty informace samé sobě vůbec nic neznamenají. To jsou prázdné floskule, nic neříkají. Vůbec nikdo nevěří, že ta firma je opravdu dynamická, protože si přečte o sobě, že řekl, že jsou dynamická firma. A tyhle ty informace jsou pak nebezpečné z několika důvodů. Ten hlavní je, ani ne tak, že je to kliše, že jako se my estéti jsme pohoršení, že se ti používají. Problém je v tom, že ta informace je zbytečná a jak jsem zmiňoval, text musí být krátkej, čtenář vám dává pár vteřin, aby se ho přesvědčili, že se tam objeví to, co je pro něj zajímavý. A pokud prostě ho zdržujete takovými informacima, tak odchází. Kliše jsou nebezpečné z tohoto důvodu. A je to velmi častá chyba. A na schvál se podívám. Vteřinku. Jeden autor si totiž to udělal hezky. Hezky operaci, tak asi budeme si to náhodou nenajdou. Naším cílem je nabídnout vám profesionální realizaci projektů v oblasti XY. Jsme mladá, dynamická společnost, jejíž filozofie je maximální časová flexibilita, individuální přístup ke každému klientovi a realizace špičkových řešení ušitých na míru s ohledem na vaše přání a potřeby. V oblasti XY vám nabídíme komplexní návrh řešení i jejich implementaci. Nabízíme široké portfolio služeb, ze kterých si určitě vyberete. Každý projekt vnímáme individuálně a bereme ho jako výzvu. Nejdůležitější hodnotu je pro nás spokojený zákazník. A věříme, že naše spolupráce založená na vzájemné důvěře a partnerství bude oboustranným přínosem. Já jsem přečetl tři odstavce, které neobsahují vůbec žádnou informaci a čtenář to 100% nedočte, odejde pryč nebo v tom nejhorším případě najde nějaký jiný odkaz, který obsahuje nějakou informaci. Ale prostě bacha na kliše, bacha na prázdní floskule, se zdržují čtenáře. Zrovna tak firmy strašně, nebo jednotlivci, to je úplně jedno, prostě všichni strašně rádi mluvíme o sobě. Všichni si máme pocit, že jsme strašně důležitý. Já taky jsem přišel na začátku, jsem říkal úplně zbytečné informace o mně, protože si člověk trpí touhle uchylkou. Tohle je screenshot jenom kousek z webu jedné neziskovky, kde prostě na asi třech odstavcích, čtyřech, abych jim nepřivděl, odstavcích se objeví pětkrát název té firmy, nebo té neziskovky. A dokonce vždycky stučněně, že jo? Vždycky jako běžně bych přitáhnul pozornost, když jsme Life for the World, a neustále jakoby přitahou pozornost ke svýmu názvu. To je úplně zbytečný. Ten čtenář už na tom webu je, ví, kde se na něj houpej, ví, že na webu stránky Life for the World a nemá smysl přitahovat pozornost. Kdo vás jste nějak zkušenější v internetovém marketingu, tak víte, že existuje něco jako SEO, optimalizace pro vyhledavače, takže když napíšete něco v textu tučně, takže je to pro vyhledávače o trochu víc důležitý, než když to napíšete jenom zmíníte. A že jako jedna z těch taktik je s věci, které lidi dohledávají, napsat tučně. Pravda. Myslím, že v tomhle případě to zase nedává smysl, že organizace Life for the World nemusí optimalizovat svůj název pro svoje vlastní jméno. Tam má tu první pozici skoro vždycky téměř jistou a i bez toho tučního úměru v pohodě. A přitahují pozornost prostě k věcem, který něco důležitý, místo toho, aby přidali pozornost něčemu jinému. No a teďka se dostáváme k velmi důležitý pasáži. Bacha na titulky. Opravdu může napsat krásný článek, ale napíšete blbý titulek a strávili jste čas psaním článku úplně zbytečně. Významní copywriteri tvrdí, že věnují 50% svého času vymýšlení správných titulků. To my si dovolit nemůžeme, ale upozorňuji opravdu, věnujte tomu svou pozornost. Mimochodem, tato stránka, to je screenshot z jedných australských novin, kdy editor si napsal poznámku, vymyslel si titulek, 56 palců pustý titulek a zapomněl na to, a takhle to ještě pak novina.
Což je poněkud trapný, ale z pohledu copywritingu se chová v podstatě logicky, že? On prostě chtěl věnovat pozornost důležitý věci. Pak na to jak si zapomněl, ale účel byl docela rozumný. Já než se vrnu na vyvýšení titulku, tak abyste si počali ode mě, tak pustím krátký video, který ukazuje, jak jsou názvy důležitý. Já doufám, že jede audio a že uvidíte titulky, pokud nevládnete dostatečně dobře angličtinou. In view of the fact that in these packages there's a lot of dodgy debt, what is it about it that attracts the financial risk takers? Yeah, well, because these hedge funds who specialize in these debts, they all have very good names. You mean they're responsible companies? No, they have nothing to do with their reputation. They have actually very, very good names. The names that he has are very good. I'll give you an example. There's a very well-known American Wall Street firm called Bear Stearns who have two of these hedge funds who specialize in these mortgages. And they lost so much money, or lost so much value, that Bear Stearns announced that they would have to give $3.2 billion into one of the funds to try and keep it fit. $3.2 billion, yes. And even then, they said the investors couldn't get any money out of it, and they would never let the other fund go. But one of these funds was called High Grade Structured Credit Strategy Fund, and the other was called the High Grade Structured Credit Enhanced Leverage Fund. Well, that sounds very good. That's good, isn't it? This is the magic of the market. What started off as only a few $1,000 to an unemployed black man in the street vest has become a High Grade Structured Credit Enhanced Leverage Fund. I like the sound of it. It is good. Yeah. It sounds very trustworthy. You've got the word high. High is good. High is good. Low, anyway, yes. Instructed is another good word. Very good. Enhanced. I love enhanced. Enhanced. I mean, I don't buy anything. It's enhanced. Yeah. Best fun, but yes, because then alarm bells might sound. Tak takhle to funguje ve světě financí, na internetu jsou ty pravidla trochu jinak, ale princip je stejný, jsou opravdu nějaký slova, které fungují velmi spojelivě. Lidi se toho často bojí, mají pocit, že prostě je to jakoby trápí některý ty slova používat, že je to jako demode a že je to placení, ale nebojte se toho, podle copywritingu jsou tři slova, které jsou jakoby svatý na poslední proverb. Vy, váš a zdarma. A opravdu to skvěle funguje, nemusíte se stydět, jak máte příležitost, že je něco zdarma, tak prostě tu narvěte do titulku. Když jsme u člověka v písni, tak oni měli článek o tom, mají takový ten festival Jeden svět, že? A měli zprávu o tom, že na webu si lidi můžou pustit zdarma některé ty filmy, které se tam promítaly, tak si můžou z domova hezky pustit po webu. A to slovo zdarma vůbec nedali do titulku. Prostě nevím, jaká byla jejich motivace, jestli jim to přišlo hloupý, ale prostě to bude si spáčně, bude fungovat. Navíc je to prostě hodnotná informace pro čtenáře. Jinak existuje několik typů, jak dělat správné titulky na webu. Já bych vám jich pár doporučil, ale často to jsou věci, které vás napadnou úplně automaticky, akorát se nesmíte stydět prostě jakoby jít po té nejsnazší cestě. Kdybyste psali článek, a bacha, přijde zase moje záludná otázka, kdybyste psali článek na, nevím, třeba článek o tom, jak psát správné titulky na internet, když jsme u toho tématu, jaký titulek byste tomu článku vymysleli? Já se nebudu moc trápit, ale úplně nejlepší titulek na téma, jak psát správně články na internet, zní, jak psát správně články na internet, jak vymýšlet správné titulky na internet. Vykašlat se nějakou kreativitu a přesně popsat, co v tom textu je.
Čím, když chcete popsat, o čem je článek, tak přímo to do toho titulku řekněte. Proč jsme proti zrušení zdravotnických poplatků? Přesně to, jakoby, co člověka zajímá, prostě, jak, proč tyhle ty titulky vždycky velmi dobře fungují. Právě proto se jim říká how to články. Další věc, která velmi dobře funguje, je něco, co je přejatý z bulvárních časopisů, ale ztratilo to ten bulvární punc. Znáte takový ty články z těch magazínů pánských ve stylu 10 způsobů, jak zbalit holku, nebo 10 způsobů, jak nahnat holku z baru co nejrychleji do postele a podobně. Tady ten titulek je ve skutečnosti v podstatě jakoby geniální, protože má v sobě tři úplně super věci. Za první, je to vlastně to samé, jako co jsem říkal předtím. Je to zase nějaký how-to, je to zase nějaký článek, akorát je předtím něco navíc, ale je to zase jak udělat to. Druhá věc, titulek začíná číslicí. Přitáhne pozornost lidského oka. A na internetu se kašle na typografické pravidla a klidně, když máte 25 důvodů, proč něco, tak klidně to napište 25 číslicemi, 2 a 5, nerozepisovat slovy. Je to proti všem typografickým pravidlům, ale je to tak silná zbraň, která přitáhne pozornost lidského oka, že je prostě škoda to nedůžít. No a třetí důvod, který je pomalu nejdůležitější, je, že když máte takovýhle titule, tak už máte v podstatě úplně celý článek a je úplně skvěle formátovaný pro internet. Když máte 10 důvodů, proč chtít zrušit zdravotnické poplatky, tak je jasný, jak ten text bude vypadat. To je to první důvod, tomu věnujete mezi titulek. První důvod, protože je to a to. Pak ho ve dvou odstavcích rozepíšete. Dva stručné odstavce, kde ten argument rozepíšete. Přejdete k druhému důvodu a na tému zase mezi titulek a zase ho stručně rozepíšete. A čtenář přijde, to je u mého téma. Ten první důvod ho nezajímá, protože ho zná, že s ním obeznáme. Velmi rychle přeskočí k bodu 2, kdy mezi titulku velmi snadno se zorientuje v schématu toho textu. Přečte si argument číslo 2, třetí zase nezajímá, čtvrtý třeba taky ne, pátý, šestý, sedmý ho zajímají a takhle si to poskenuje a to, co ho zajímá, si z toho volnky zobne. Tohle je prostě úplně ideální typ titulku, který skvěle funguje a strašně vám poslední práci. Problém je v tom, že samozřejmě tyhle titulky nemůžete používat vždycky. Ne? Kdyby jeden článek se jmenoval 10 způsobů, jak lidi nalákat do knihovny, další by se jmenoval 3 způsoby, jak z knihovny vytěžit co nejvíc, a čtvrtý by se třetí by se jmenoval, nevím, 5 důvodů, proč už mě nic nenapadá z knihovnu, tak prostě byste čtenáře všechno unudili. Takže je to jako jenom koření, ale super koření opravdu, nebojte se toho. Velmi dobře fungují otázky v titulcích. Já osobně to nesnáším, protože mám novinářský background a je jasný, že když dáte do titulku otázku, tak je jasná odpověď, že vždycky je to jako takový hra se čtenářem, ale funguje to. Existuje řada dalších triků, které sami jako nějak podchytnete a pochopíte. Stačí, když budete pozorněji číst paralelský servery a velmi si všimnete, že nám třeba aktuálně často dělá ten forek, třeba pražský magistrát chystá změny v územním plánu. Víme, jaké budou. Neřeknou v titulku, jaký budou, ale jenom prostě víme, jaké budou. Takže má dva důvody. Za první to láká čtenáře, za druhý je to jakoby marketing pro ně. Že jo? My jsme ti, kteří to vědí, my jsme ti, kteří vám dávají ty kvalitní informace. Já osobně to zase mám rád, protože jako z těch čtenářů dají tak trochu blbce, že jo? Proč to nedají rovnou do titulku, ale je to taktika, je to funkční taktika. Kdyby byl čas, tak se k titulkům ještě vrátíme, protože to hodně nezajímavá věc. Kdybychom si teda nějak shrnuli ty postřehy, které jsem tady říkal, tak existuje několik věcí, které si musíte napakat. První věc je myslet opravdu na čtenáře, ne na sebe, na svoje zájmy, na myslící. Prostě vy obsluhujete toho čtenáře a musíte mu říct to, co ho zajímá.
Druhá věc, nespoléhejte na grafiku, ta vás nezachrání. Grafika je super, pomáhá vám budovat emoce, což je těžký, že jo, spět nad textem budovat emoce, ale být, nebýt, nevím, prostě jako patetický. Ale grafika vám si pomůže, ale to je tak všechno, co pro vás udělá. Text je rozhodující. Stručně, všechno prostě, co nejsnadněji, nejrychleji, každý slovo navíc je zbytečný. Nezapomínejte na titulky a mezitulky. Text musí být opravdu co nejvíc rozsekaný a naspravitelný, malý sousta. Bílý prostor je super, nebojte se bílým prostoru. Nemusí být ten text zahlcený slovo. Odstavce krátký a s řádkovou mezerou. To je věc, která je vám asi samozřejmá, ale pro jistotu jí zdůrazním, že na webu, že asi nestačíte mezi odstavci s jedním entrem, ale vždy jsou tam odstavce nebo entry dva. Kdykoliv můžete text rozbít do boxů, do výčtu, udělejte to, zpřehledníte to, posnadníte čtení. K tomu jednu, abych ve vás nevyvolal až jakoby přehnanou reakci. Jakmile to použijete výčet, tedy třeba tady desater, tak bacha na to, co to dělá s okolním textem. Výčet je extrémně silná zbraně, to opravdu jako největší hráče. A cokoliv je nad tím textem, tak může být přeskočeno čtenářem. Čtenář přijde na stránku, uvidí výčet a skočí k němu a to, co je nad tím, prostě nevidí. Takže pokud jste nad výčet napsali něco důležitého, bacha na to, buď si ten výčet rozmyslete, nebo to důležitý napište tučně, nebo jiným způsobem výrazný. Ano, teď jsem si sami dokázal tu semičku, oživíte stučnění a kurzívu. Má to opravdu nejen, že to zpřehlední čtení, ale je to i výhodní kvůli optimalizaci pro vyhledávače. Zároveň nepřehánějte to s nějakým formátováním, nestřídejte fonty a barvy, držte se jednoho fonty, jedné barvy nebo dvou, ale prostě držte se zkrátka. Nemluvil jsem o hypertextových odkazech. Na ty rozhodně nezapomínejte, oni plní několik rolí. Jedna je vysvětlně grafická, že jo, kdykoliv na to, že to je použít hypertextový odkaz, zase je to něco, co přitáhne pozornost. Co se týče hypertextových odkazů, tak pokud záleží na účelu toho textu, který píšete, pokud je to v instituce, firmy, čehokoliv, tak bacha na to, v jakém kontextu a kde se hypertextový odkaz objevuje. Například na konci nějakého textu by měl být takový ze zásady nějaký pretextový odkaz, který to čtenáře povede někam dál, k dalšímu kroku. Aby si jenom nepřečet text a řekl, je, to bylo hezký, nasledanou. Musí to být klasicky, třeba u neziskových organizací. Napíšu vám dojemný příběh o tom, jak pomohli osobě XY nouzi, je taková jako case tady, takový důkaz, jak pomáhají. A tím ten text skončí. Jo. To je nesmysl. Že prostě ten text přeci píšou, aby lidem ukázali, že reálně pomáhají a že ta pomoc vede ke konkrétním lidem a že se nemají bát pomoc taky a že ty peníze jako nepřijdou vnímeč. Takže na konci musí být asi nějaká výzva k akci, nějaká call to action, ať přispějí taky, ať se taky zapojí, ať pomůžou tomuhle novému projektu, který zrovna běží a podobně. Hypertextový odkaz. No a samozřejmě desítka nemůže být nic jiného, než vymýšlejte nesmyslný desatera, jako je tohle. To je na chvíli všech k tomu sterilnímu přístupu. Přeskočím krátce a velmi krátce k tomu kreativnímu, protože můj účel je ve skutečnosti vás od toho kreativního přístupu odradit. Takže ho nebudu moc rozebírat. Jeden tip. Útočte na emoce čtenáře. Ono to je poměrně obtížné, ale můžete si s tím různě hrát. Můj oblíbený příklad jsem právě kvůli nějaký práci, kdy si studoval. Fair trade výrobky. Jsme na humanitní škole, určitě všichni zbožňujete fair trade. Já taky. A máte radost, když si řečete, že KitKat bude vyráběn fair trade. Když jste v životě KitKat neměli, já taky ne. Taky mám radost. Takže jakoby, se do tohoto příkladu jistě dobře vžijete. Píšete článek, který má běžnému čtenáři osvětlit, co jsou to fair trade výrobky a proč kupovat fair trade. To je váš jakoby cíl,
udělat se čtenáře lidi, kteří si budou kupovat First Red výrobky. Existují různý emoce, na které můžete útočit s psaním pro text. Ukážu jeden příklad. Antivirové firmy zásadně neprodávají antiviry, ale strach. Že? Když přijdete na web nějaké antivirové firmy, tak prostě máte pocit, že pokud jste, si okamžitě nekoupíte alespoň 7 antivirů, tak vyvouchne počítač a celý sál a jste, útočí prostě na vaše emoce, vyvolávají ve vás strach. Jsou tam už nějaké featurey, které to napomáhají, jsou tam třeba jejich oblíbená věc, která je na několika antivirových webech, je tam třeba měřák aktuální nebezpečí na internetu. Že? A nikdy není jako klid, jo? Nikdy prostě není, dneska žádný tady nejsou, vždycky prostě jako bacha, teda dneska to fakt jako je. Takže to je jedna... jeden způsob, můžete útočit jako na emoci strach. A teďka se rádně zpátky k Fairtrade. Chcete ze všech lidí na světě udělat fanoušky Fairtrade, chcete napsat článek, který tu myšlenku prodá. Na jakou emoci byste útočili, abyste lidi donutili to zkusit a nakupovat Fairtrade dílky? Jakou emoci, jako je třeba změnit strach, tak jakou emoci byste útočili vy? Soucit, pocit viny. Já vás mimochodem uklidním, abyste se nebáli říkat, v tomto případě neexistuje žádná špatná odpověď. Hnedka, prostě když se začnete přemýšlet, tak vás začnou napadat, že slova, jak byste mohli napsat článek o Fairtrade výrobcích, který útočí na soucit nebo pocit viny. Takže já chci z vás vytáhnout co nejvíc světů, takže ano. Další nápady. Soucit, pocit viny. On to může být osobně třeba i ten strach, že jo, prostě. Načteme ty chudáky vydílaný farmáře ze třetího světa natolik, že umí nám to nějakým způsobem bezovrátit. Nicméně ten pocit, ten postup, který použili úplně všechny články, který jsem tehdy kvůli tomu analyzoval, aniž by si to lidi uvědomovali, to je prostě podvědomá věc, ta emoce, na kterou utočili, byla lenost. Že jo, co je to nakupování, že jo, všechny ty články byly ve stylu nakupujte a pomáhejte. Prostě. Dělejte to, co děláte vždycky, žijte si svůj konzumní život, nakupujte výrobky, kupte si dobrou čokoládu, je fakt dobrá a dokonce tím pomůžete prostě tady prostě, v zemích třetího světa. Takže všechny prostě utečeli na lenost. Prostě. Nemusí, nic po vás nechceme, nemusíte pomáhat farmářům, prostě sázet, nevím co, prostě nemusíte, nic se od vás nečeká, jenom prosím vás si nakupujte akorát. Nakupujte tyhle ty výrobky. Takže to je jako jedna možnost toho kreativního přístupu. Uzmout si nějakou emoci a přesto ten text parát, jako v tomto případě. Další taktika, která se občas používá, je něco, čemu se říkají personas. To znamená persony. To znamená, vezmete si, představíte si nějakého jednoho čtenáře. Proto si vymodelujete do nejhlubších detailů. Žádný máme cílovou skupinu od 25 let do 40 vysokoškolsky vzdělanou z větších měst. Prostě jako by nic není. Vy si vymyslíte postavičku Petra Obrouska, kterýmu je 27 let, slovna konečně po 7 letech studia dokončil tohleto studium, už má na cestě dítě, a když si co si vymodelujete, si opravdu identitu a když píšete, tak myslíte konkrétně ani. Je to super, pokud píšete ve více lidech na nějakém jednom projektu. Že všichni máte stejného člověka, nemůže se stát, že si interpretujete tu cílovou skupinu nějak jinak. Samozřejmě si to můžete vysucat z prstu, musí to být na základě nějakých tvrdých dat, nějakých focus group, a musí tam nějaký reálný základ, ale to bychom zabývali moc do detailu. Já vám ukážu jedno video, který ten kreativní přístup ukazuje. Je to video o tom, o dvou chlapcích z agentury Jankem Rabekem, kteří se koupili na eBay kolo. To samé kolo na tom samém eBay prodali a prodali ho 5x dráž, jenom tím, že změnili textovou popisku. Tak si to pustíme. Možná. Thank you.
Na ten okamžik bych to asi zkoušel překlenout ty negativa kreativního přístupu. Ne, já to samozřejmě nechám na vás, pokud se budete kvenout do týhle taktiky, tak třeba si to na něčem vyzkoušejte, za kolik dokážete prodat vy něco a podobně, ale opravdu ty jako rizika tam jsou vyšší než u toho mnoho sterilního přístupu. To je vše s mými 25 slidy, ani nevím, jestli jsem kecal nebo ne, kolik jich je. Ty slidy najdete na SlideShare už teďka, kdybyste si potřebovali něco hnedka ověřit nebo zkontrolovat, tak na slideshare.net/Jahůdek ty slidy najdete ke stažení, prohlédnutí, k čemukoliv. Já jsem tady nechal nějaký čas na vaše dotazy. Předpokládám, nebo je tady jisté riziko, že nebudete chtít trávit další minuty s někým, kdo každou třetí vteřinu kašle. Nicméně přesto jsem si jako risknul, takže pokud máte cokoliv, co by vás zajímalo, ať už psaní prover, nebo něčemu, co jsme se nebavili, a já si tedy myslím, že tomu trošku rozumím, ať jako je ono žurnalistika, nebo všechny hodní Facebooky a podobně, tak se nestýpte a prosím, prosím, pěkně, ptejte se. Hezky, přesně. Teka? Inspirační vety, jako přímo to je český, jako takhle, záleží na zaměření, jo? Co vás přesně zajímá. Pokud byste chtěl jakoby firemní weby, jo? Tak budu strašně nudný a doporučím vám takový weby, jako je prostě mall.cz a podobně, ty velký nákupní mallky, protože tam se každá změna extrémně monitoruje a promýšlí a konzultuje a testuje na uživatelskou skupinu a podobně. Jo. Takže ty jakoby weby, které jsou nejbohatší a mají největší obrat jako mall.cz, tak ty jsou prostě logicky nejvíc promyšlení, protože každá změna, která by byla negativní a spontánní, tak extrémně bolí, že? Tam si to fakt poradí na penězí. Pardon, že ozvíhám trochu, ale abych dokázal, jak by každá změna bolí, tak nebo v tomto případě je to pozitivní změna, tak já vám ukážu ještě jednu věc. Jeden rozdíl. Tady u tohohle plakátku nebo u tohohle banneru, kde je vyzkoušet zdarma, tak tam původně byla registrovat nebo registrace. Změnilo se jedno slovo nebo dvě slova, jinak se neměnilo vůbec nic. A jako okamžitě se projevilo v dvojnásobnou úspěšnost celý toho webu, z té jedné drobnosti. Tak já jsem tak, kdyby to bylo opačně, že někdo něco spontánně změnil a udělal to chybně, tak to by bylo pak samozřejmě průšvih. Takže já nejvíc znám ty firemní weby, protože ty mě jakoby nejvíc živějí. A tam ta inspirace je strašně nutná, protože tam mě zajímavý nový neuvidíte, že když já přijdu, když přijdete na mall.cz, tak prostě tam neuvidíte nic kreativního, nic zásadního, nic jakoby, co by vás překvapilo jako nečekaný originální řešení. No. Zase jsou osvědčené věci. Jo. Takže já jsem bohužel spíš na ty osvědčené věci, než na nějaké kreativní hračky. Tak já bych vám doporučil mohl. Už mě nedostane. Další dotaz. Se zeptám já.
ne sebe, ale vás. Kdo z vás má pocit, že nějakým způsobem, nevyslal jako novinář, ale že nějakým způsobem jakoby součástí jeho práce v budoucnu bude, že bude psát něco na web, nech zvedne ruku. Jo, dobrý. Já bych jakoby tušil, jakoby, jak moc jste k tomu tématu vázání existenciálně jako velmutná věc. Pokud nejsou dotazy, tak já vám dám ještě trochu času a ještě se na vteřinku vrátím k tématu, který je podobně hodně důležitý. A to jsou ty titulky, že ty opravdu rozhodují o úspěchu. A teďka předvedu přednáškové karaoke, protože pustím cizí slajdy. Ale oni jsou prostě, nejen, že jsou docela hezký, ale navíc, aspoň máte důkaz, že si to někdo myslí i jiný než já. Jaký si tomu virtual, o kterém jsem životě neslyšel, udělal jedny slajdy, jestli to je jakoby přínosný o dělání správných titulků na webu. Zajímavá věc mimochodem je, že titulky jako takový jsou nečekaně nová disciplína. Když se probíráte ve starých novinách, tak na titulky v podstatě nenarazíte. Opravdu jakoby, jo, zvýraznit nějaký text byla taková drobnost, jako tady vidíte. Že se objevil titulek, to už se muselo stát něco opravdu velkého, minimálně poprava, ale ani to často nebylo úplně jistý. Jo. Například tady takový titulek Times si věnovali, že skončila válka v Evropě, že jsou úplně jakoby okrajová zmínka. Takže používání titulku je v podstatě nečekaně nová disciplína. A do těch Timesů se dostal až 3. května 1966. Tištěný média si zvykli na používání slovních říček, kreativity v titulcích a podobně. Často to jsou narážky, že, na nějaký starý filmy, nový filmy. Často to jsou nějaké slovní říčky. Nemluvím o magazínech, který si často hráli s tím, že v podstatě skoro jakoby chtěli, aby ten titulek nikdo si nebyl schopen přečíst. Pak přišel internet a s titulkama se něco stalo. Jeden z těch důvodů, proč jsou titulky strašně důležitý, je, že vy nemáte žádný jiný kontext. Pokud si sám nemohl dovolit stejný titulku, velkou titulku, slavnou titulku, kde bylo napsáno jenom Gocha, dostali jsme je a velká fotografie lodě potápějící se. Ten byl jasný, jako, že tomu čtenáři tištěných novin. Prostě, byla válka ve Falklandách, potápili jsme nějakou argentinskou loď, hurá, Gocha, dostali jsme. Na internetu vy nemáte pod kontrolou, kde se vaše titulky objevují. Ono to nemusí být na webu, kde prostě na úvodní stránce, kde čtenář vidí prostě fotku i titulek tady zároveň. Titulky se různě agregují na různých webech, jako je v Česku třeba právě dnes.cz, odkud přichází hodně čtenářů. Hodně se objevují na Facebooku, na Twitteru a čtenář už vidí jenom ten titulek. Takže už sám titulek musí dávat smysl, jinak je ten titulek prostě na internetu nepoužitelný. To je strašně důležitá věc prostě. Nemůžete spolehat na kontext, sám titulek musí být sám o sobě 100% srozumitelný. Jo, e-maily. Taky jsou prostě titulky udělený od příběhů. Co je báječí na internetu, že máte jakousi takovou představu, jak ty titulky fungují, že máte jednoduchou analytiku, můžete pobírat nástroje, které jsou zdarma dostupný, který vám řeknou, hnedka máte zpětnou vazbu, ten titulek se vám fakt nepodařil. Dokonce některé servery, jako třeba Huffington Post, používají takzvané AB testování. Znamená dvěma různým čtenářským skupinám v reálném čase nabízí dva různé titulky.
A velmi rychle zjistí, že tenhle ten funguje víc a tak ho nasadí jakoby plošně na celý web a všichni vidí jenom tu jednu variantu. V reálném čase za 5 minut prostě vidí tenhle ten titulek výrazně úspěšnější. Vymýšlení titulků je opravdu tak jakoby zajímavá náčná disciplína, že jsou ty weby, které se tím vyslovně živí. Možná jste od Miloše Čermáka slyšeli od novináři, který se jmenuje Meditrač. A je to takový ten borec, který přišel s kauzou Monika Levinská. A jeho Dutch Report ho velmi pohodlně živí, je velmi, velmi zavodný ten člověk. Ale na tom webu není nic jiného v podstatě než titulky. Kauza Monika Levinská byla naprosto anomálie, že tam byla nějaká informace. Obvykle jenom odkazuje na celý obsah, nic jiného nedělá. Takže titulky jsou sami o sobě velký biznis. Rozdíl mezi dobrým titulkem a špatným titulkem není opravdu 5 nebo 10%, ale může to být 20x víc scénářů než jinak. Tohle je screenshot, myslím, že Guardian nebo Daily Telegraphu a střídají údaje o čtenosti jednotlivých článků. A vidíte, že nutně pojmenovaný titulek Matthew Haggard z Video Diary prostě má nejméně přečtený, prostě tam se nedozvíte, o čem to ten videodeníček je. Prostě jenom, že někdo má, je to vlastně jenom název rubriky a nemotivuje to k tomu přečtení. Je to něco, co už jsem viděl, co už jsem ještě neviděl, je to něco zajímavého pro mě. Připomínám, že čtenář je sobec a je něco zajímavé, co je tam zajímavého pro mě. Jo, a z tohle se to se nedozví. Samozřejmě titulek Britney Spears, nahá mající sex na vyjadře, zatímco hraje Runscape, obsahuje všechny jakoby klíčové slova, které jsou důležité a které lidi vyhledávají, ale to neznamená, že ten titulek bude fungovat, takže zase se nezblázněte z toho, že bude ten, třeba někteří lidé sledují nejčastěji vyhledávaná slova v Google a uměle je předávají do svých článků. Jo. Tak je tato taktika. Taky z nějakého dlouhodobého hlediska nefunguje úplně úžasně. Rady od mého kolegy se výrazně vlastně prolínají. Buďte specifičtí, co přesně říkám tím příběhem. Všechno povězte v titulku, nebojte se otečná, že o ně přijdete. Je to prostě nějaká služba pro ně. Nesnažte se být vtipný, kreativní, nebouřejte slovní hříčky, nebuďte příliš jako divocí v tom vyvýšení titulku. Prostě řekněte, o čem ten text je. Co funguje? Seznam vyvýšty, citace, vytáhnout tu nejzajímavější věc, která v textu padla, narvat tu citaci do titulku, čísla, jména, kdo v tom článku vystupuje, ale zajímavě. To je častá chyba. Když zemře Michael Jackson, tak správný titulek pro web zní extrémně nudně, zemřel Michael Jackson. Si nic lepšího nevymyslíte. Vymyslet kreativní titulek nebo obejít to nějak a říct, já třeba zemřela legenda světového popu. A neříct tam to, že to Michael Jackson je prostě naprosto zbytečná věc, nevím, že to máte čtenáře, ale v tomto chybě je to i velká nevýhoda z pohledu vyhledávačů. Klíčový slovo, který vidí, budou vyhledávat v Google, není legenda, ale Michael Jackson. Takže bacha na to, když na svém článku budete polemizovat s výrokem prezidenta Klause, tak se v tom titulku musí být nutně prezident Václav Klaus, nebo cokoliv, jste klíčový slovo, který lidi hledají. Nebojte se té nudy, opravdu je to prostě služba titulek není správný místo, kde být nějak kreativní. Existuje spousta úplně geniálních kreativních titulků. Já mám třeba strašně rád titulek, který se zní Higgs, Nix, Higgs in Six, což je slangově a říká to, že jeden tým porazil druhý tým v šestém zápase v série playoff. Nicméně z pohledu internetu je to fakt trapný, ale z pohledu internetu je ten titulek špatný. Jo? A lepší titulek by byl nudný a byl by, Tampa Bay porazila Pittsburgh Penguins v šestém zápase playoff. Na druhou stranu, kdybych já vymyslel takový krásný titulek, tak bych se asi na všechny pravidla vykašlal a použil ho. Ale
předem je nutný vědět, že přijde celou hodně čtenářů. Fakt tomu věnujte čas, opravdu si tomu nechyte ten extra čas na vymýšlení dobrýho titulku. Nemá smysl se přijít o všechnu práci na textem kvůli tomu, že jste se na titulek vykašlali. Pokud nejste schopný vymyslet správný titulek, sedí na tím dlouho, tak často je problém v tom, že ten titulek, že ten text, že ta chyba už je v samotném textu. Ten text samotný nedává jednoznačný smysl, nemá jednoznačný téma, proto nemůže to mít dobrý titulek. Vy sám nevíte, nebo vy sama nevíte, o čem ten článek ve skutečnosti je. To mi to říká, I'm done, sorry for ranting, já to plně opakuju, taky jsem hotov, takže máte poslední slova výjimečnou naprosto úžasnou páčnou příležitost položit svůj závěrečný 3 dotazy. Pokud si netroufnete, tak já vám moc děkuji za pozornost. Minimálně během přednášení kašoval a doplňoval mě pouze ten jeden troufutník, takže ještě teďka se to nestihlo šířit, tak já doufám, že ve zdraví tuhle přednášku přežijete a užijete si hezký Vánoce. Děkuji za pozornost. Na shledanou.